Dobrý den. Dnes bych vám rád představil komerční objekt se dvěma byty, ale především se zázemím pro manikúru, pedikúru, masáže, kadeřnictví anebo třeba solárium. Současně je totiž možné zde podnikat až ve 4 oddělených provozech. K tomu je také přizpůsobené zázemí pro klienty i personál. Zároveň má nemovitost také investiční potenciál, například za účelem přestavby na byty. 2 plnohodnotné byty zde již jsou a alespoň další 2 je možné vybudovat. Pokud vás zaujala lokalita a máte podnikatelského ducha, tak věřím, že tento objekt vás zaujal také. Pro více informací prosím navštivte webovou stránku www.bydleniryimařov.cz, kde kromě 3D půdorysu najdete také 3D sken celé budovy.